Ahoj a vítej na našem e-shopu RC Truck Models. Stavíme modely kamionů na dálkové ovládání a pokud i ty chceš, tak z tebe uděláme závodníka. Jsou dvě varianty. Ta první varianta, že ti postavíme takovýhle kamion. Ty si ho vybereš, objednáš a za 3 až 5 měsíců ho máš doma. Pak je druhá varianta, že si takovýhle kamion postavíš doma sám. Pokud budeš mít problém nebo potřebuješ s něčím poradit, stačí napsat a my tě budeme vést. Čím bych začal je podvozek. Podvozek najdeš v sekci Shop rozložené sady. Na tady ten podvozek dáváš všechny komponenty, jak ze spodu, tak z vrchu. Z vrchu na to dáváme kabiny. Tady ty kabiny nebo tady ty modely jsou vytištěny na 3D tiskárně. Takže pokud vlastníš 3D tiskárnu, stačí zakoupit STL soubory. STL soubory najdeš v sekci Shop STL Files. Pokud 3D tiskárnu nevlastníš, tak stačí si objednat tady ten kamion nebo ten vršek, tu kabinu, my ti ji vytiskneme a pošleme. Pokud něco zničíš, zase doobjednáš. Tak nedílnou součástí kamionu jsou elektronické díly. Elektronické díly jsou například regulátor, motor a vysílačka. Když si nebudeš jistý, stačí napsat přes kontaktní formulář a my ti zase poradíme. Jelikož s modelama závodíme a i občas je zničíme, tak potřebujeme hromadu náhradních dílů. Všechny náhradní díly u nás najdeš taky a najdeš je v sekci Shop, díly podvozku. A pokud tě něco zajímá, tak můžeš navštívit Facebook, Instagram, kam dáváme pravidelně nové fotky, fotky ze závodu, fotky, jak stavíme konstrukci nových kamionů, jak vlastně pokračujeme a jak vlastně takováhle výroba toho kamionu vzniká. Tak jo, měj se hezky a sleduj. Čau. rctruckmodels.com